alikvotní trénink na 5 minut. Ze všeho nejdříve se nalaď na svoje tělo a začni zpívat nějaký tón, který ti je příjemný. Můžeš zpívat se mnou a poslouchat mě, ale spíš se nalaď na sebe sama a začni si tónovat. A hledej nějaký tón, co ti je příjemný. Zaspívej si ho na otevřené A. Pojď se mnou. A hledej si tón, a jakmile najdeš tón, který se ti zpívá moc fajn, tak ho začni zpívat a dělej krásně dlouhé tóny. Hledej si, ať máš otevřený a uvolněný krk. Nadechuj se do bránice. A pokračuj v tomhle příjemném tónu. Neustále ho zpívej. A na tomhle základu, který se ti zpívá dobře, uděláme alikvotní mantru a půjdeme dolů. Aum, plynulý přechod. A nahoru. Poslouchej sebe sama, můžeš používat akustický mikrofon. A pokud v těchto přechodech najdeš nějaký alikvot, tak se tam zastav v té pozici úst. Takže v plynulých přechodech hledáš konkrétní pozice úst. Opakuj. A dolů. Aum. Pokud slyšíš, zkus najít první alikvot. Druhý. A nakonec i třetí. Hlídej se, ať se ti zpívá příjemně a pokračuj se mnou. Uvolněné hrdlo. A máme 4 minuty a teď půjdeme uvolnit hlas a natrénujeme za minutu mručení. Tak pojď na to, začni zpívat, stiš tón a rozvnuť ho. Dole je jenom mručení, tady je nahoře vokál a tady je tibetské mručení, to co chceš docílit. Jsi uvolněný. A pojď naposledy. A
Tak to byl 5minutový alikvotní a hrdelní trénink. Pokud se ti to líbilo, můžeš mi lajknout video, dát odbírat a měj se krásně a naspívanou.